Patříte mezi Lego nadšence a neustále vám chybí nějaké kostičky? A slyšeli jste už o nové samoobslužné prodejně kostek v obchodním centru Luna v Plzni? Přístupná je navíc non-stop v otevírací době obchodního centra. Pojďte se s námi podívat dovnitř. Dostat se do naší samoobslužné prodejny kostek je celkem jednoduchá věc. Stačí si stáhnout aplikaci do kapsy od ČSOB, zaregistrovat se do aplikace a vybrat si obchod 24/7 a dále samoobslužnou prodejnu kostek. Vygeneruje se vám kód, který vložíte ke vstupní čtečce a voilà, dveře jsou otevřeny. Wow. Největší výběr máme pravděpodobně z tohoto produktu, který se nazývá Lego Classic a Lego Technic. Najdete u nás také velké množství Lego návodů všech kategorií. Vše je na váhu. Jedna z našich nejoblíbenějších kategorií je Lego Duplo figurky a zvířátka, také na váhu. I got it. Nice.